Ahoj všichni, jak se dneska máte? V dnešním videu se podíváme na tyhle kalhoty od společnosti Helicontex. Jmenují se Blizzard, jsou ze 2 materiálů a jsou opravdu skvělý, nicméně více se dozvíte až po intru. Vítám vás tady po našem krátkém intru. Jak jsem říkal, dneska to bude o těch kalhotech, výrobce Helicontex, model je Blizzard. Hlavní materiály jsou vlastně dva. Máme tady Storm Stretch a Versa Stretch. Oba dva jsou stretchový. Storm Stretch je vlastně stretchový po horizontále, zatímco Versa Stretch je stretchový ve všech 4 směrech. Ta kombinace je úplně geniální, jelikož se jedná o softshellové materiály, tak nás to ochrání před nějakým profouknutím, trošku nás to zaizoluje, pěkně to funguje, ale hlavně tím, jak je to elastický, jak je to celý stretchový, tak se to krásně chová. Vy se vůbec nemusíte bát, že by vám to bránilo v nějaké volnosti pohybu, že by vás to někde zkrátka tahalo zpátky, když budete nějakou delší trasu, budete překonávat třeba kameny nebo budete někde líst, takže by vám to třeba tahalo nohavice nebo by vás to tahalo tady hezky odzhora zpátky dolů. Nic takového se nestane, protože právě je tady ta kombinace těch dvou stretchových materiálů. Storm Stretch bychom našli vlastně na těch místech, kde dochází k nějaký větší exponaci, k nějakému zkrátka vystavení vnějším vlivům, a Versa Stretch bychom našli potom tam, kde právě to musí být pružný. To znamená kolena, vzadu na zadku, v rozkroku, zkrátka přesně tam, aby vám to vlastně zaručilo tu volnost toho pohybu, kterou u těch kalhot očekáváme. Když se podíváme kolem dokola, můžeme si všimnout, že Storm Stretch mám právě takhle zepředu, samozřejmě na kapsách, mám to samozřejmě dole na nohavicích, konce těch nohavic jsou zesílený a to si ještě ukážeme. Ale když takhle budu točit, tak si všimnete, že kolena jsou z Versa Stretche, celá ta zádová část je z Versa Stretche a navíc je to vzadu hezky celý pružný. Když jsme si řekli něco o těch materiálech, pojďme se podívat na to, jak ty kalhoty vlastně dostaneme na sebe, protože to je taky důležitý. Standardně bych očekával, že Helicon tady zvolí svoji velkou verzi, nicméně trošičku překvapili, a jelikož se jedná o takový outdoorový kalhoty, který budete brát ven do přírody, tak jsem dali klasický cvok. Máme tady takovýhle hezký pásek, který se dá vyjmout, ten si rozepneme, tak máme tady úplně normální cvok a pod tím samozřejmě YKK zip. Funguje to celý krásně, díky tomu zajištění tím páskem se nemusíme bát, že by se nám to někde rozeplo, protože opravdu to drží. Budeme se teďka podívat na to, co bychom vlastně na těch kalhotech našli. Podíváme se samozřejmě na nějaký základní prvky a řekneme si, k čemu se ty kalhoty nejvíc hodí. Pojďme tedy začít hezky nahoře od pasu směrem dolů. Nahoře samozřejmě, kromě té pružné části, kterou jsem vám ukazoval vzadu, tady máme i poutka na opasek. Máme tady několik takových pozic, vede se tam 50 opasek a máme tady dole takovýhle malinký poutko, kam můžeme dát nějakou karabinu, provlít tam nějaký mikrokord, parakord, šokkord, cokoliv a zajistit si třeba věci, které budeme mít v kapsách. Kapes tady máme celkem 6. Máme tady klasický ty přední kapsy, které mají takhle hezky vystuženou tu hranu. Díky tomu se nemusíte bát, že když tam budete dávat nůž, takže byste si to za pár měsíců rozdrbali. A máme tady takovýhle, bych to řekl, polozadní kapsy. Tam se vejde, na jedné straně mám AR-kový zásobník, krásně se tam celý vejde a samozřejmě tam můžete mít i něco jiného. Já ty kapsy využívám rád k tomu, abych se tam umístil nůž, protože když sedím, tak mi to nevadí a zároveň v téhle kapse můžu mít klidně mobil a nemusím se bát, že se mi to o ten nůž bude nějakým způsobem dřít, brousit, zkrátka to funguje takhle velice hezky. Cargo kapsy na každé straně jedna, zajišťovaná zipem, otvíraný jsou jakoby z předku dozadu, to znamená, že to první otevření je rychlejší, než by se museli šáhnout dozadu. Máme tady takovouhle pěknou légu, která nám vlastně chrání tyhle YKK, které jsou samouzavíratelné, samozřejmě odolný i vůči vodě. Uvnitř nich poměrně velký cargo, jak je vidět, se to roztáhne, dáte tam třeba i rukavice, dáte tam například šálu, cokoliv, co byste chtěli mít sebou. Já tady mám momentálně umístěný takovejhle nepromokavý nebo voděodolný bok od společnosti Modstone a ten je v takové malé kapsičce, kterou byste našli vlastně uvnitř z těch stehenních kapes. Takže je super, že tam máte takový rozdělovač, takový malý pořadač, díky kterému si můžete dát třeba mobil nebo něco takového a nebude vám to lítat všude po té kapse, hezky to drží, to je svoje místo. Hnedkon za těma cargo kapsama bychom našli jednu vychytávku, která se mi hrozně líbí. Tady vzadu máme takovejhle malý zip. Ten, když rozepneme směrem dolů, tak se nám odhalí větrací prostor, který je hrozně důležitý. Ty kalhoty samozřejmě umějí zaizolovat vaše teplo, nicméně, když budete překonávat nějakou strmější trasu, bude vlhký vzduch, tak vždycky se budete prostě potit. To znamená, potřebujete nějakým způsobem vyvětrat to teplo směrem ven, aby se vám vlastně nevysráželo někde na nohou, protože to není nic příjemného. Takže tady zádu máte takovouhle malou kapsičku, tu když se rozepnete, uvnitř je sítka, krásně to díky tomu větrá, samozřejmě zrcadlově na druhé straně máme úplně to samý. Paráda. Když
půjdeme zase o trošku níž, tam bychom nalezli vlastně tu kolenní část, která je z toho Versa Stretche, a když půjdeme úplně dolů, tak tam si můžeme všimnout 3 základních prvků. Za prvý, tyhle vnitřky nohavic jsou vystužený dalším materiálem, když jdete, tak abyste si nerozšoupali, když se budete nohama šoupat o sebe. Za druhý, najdeme tam stahování, takže spodní okraj těch nohavic si můžete stáhnout, díky tomu se vám tam nedostane žádný sníh, bordel, písek, nic takového. A taky tam máte takový malý háček na to, abyste zahákli ty kalhoty vlastně za tkaníčky u bod, díky tomu pak drží na svém místě, už vůbec vám nebudou nikde cestovat a funguje to všechno velice hezky. Ke kalhotám Blizzard patří do kompletu ještě taky taková lehčí bunda. Nahoře fíčku vám dám odkaz na tu bundu a dám vám tam i odkaz na vlastně celý ten komplet, abyste se mohli podívat, jak to zhruba vypadá a jak to zhruba může fungovat. Tyhle kalhoty, jak jsem říkal na začátku, jsou úplně ideální pro nějaký outdoor. Samozřejmě jmenují se Blizzard, takže nám to je asi tak nějak jasný, že jsou dělaný právě pro chození venku, pro nějaký zdolávání těžších outdoorových treků a podobné věci. Samozřejmě můžete je nosit i do města, můžete si vzít na střelnici, to už je potom na vás. Nicméně ten hlavní původ nebo ten hlavní účel z těch kalhot je právě na to, abyste si je vzali s sebou, když půjdete někde ven do nějakého outdooru, jdete na expedici, cokoliv potřebujete, pěkný kalhoty, které vás udrží v suchu, udrží vás v teple, zároveň vám poskytnou tu pravou volnost pohybu, kterou potřebujete. Právě si myslím, že Helicontex, Blizzard jsou ty kalhoty, na kterými byste měli přemýšlet. Pokud vás zaujaly, podívejte se dolů do popisku videa, nechám vám tam na ně odkaz, stejně tak jako odkaz na tu bundu a odkaz na to video, abyste se mohli podívat, když tak zvážíte třeba, že si koupíte celý komplet. Díky moc za pozornost, nezapomeňte, než půjdete, nás lajknout, sdílet a také odebírat, protože takovýchhle videí samozřejmě děláme spoustu a taky toho na vás spoustu čeká. Tohle byl kanál Top Army Shopu a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!